Kapitola 0 až 20a, strana 10. Takže když se podíváme na první, druhé a třetí cvičení, spočítej a napiš, budete zde procvičovat pamětné sčítání. A očítání na dlouhých příkladech. To si myslím, že nemusíme už vysvětlovat, ale podíváme se na cvičení čtyři, které nám připomíná písemné sčítání. Takže u písemného sčítání říkáme A a počítáme ze spoda nahoru a sloupeček jednotek a sloupeček desítek budeme počítat nejdřív odzadu, čili nejdříve jednotky a potom desítky. 4 a 1 rovná se 5. Napíši 5. 0 a 1 rovná se 1. Takže 11 a 4 rovná se 15. Tady máme jenom jeden sloupeček, jenom sloupeček jednotek. 1 a 6 rovná se 7. To je jasné. Podíváme se ještě na jeden příklad. Nejdříve ten zadní sloupeček jednotky 1 a 4 rovná se 5, pět, zapíši 5, druhý sloupeček 0 a 1 rovná se 1. Takže jsme si ukázali tři příklady a já si myslím, že další příklady na písemné sčítení zvládnete sami. No a v rychlosti jsme si prošli celou stranu 10.